Nenechá tě to klidnou. Na prostě. co si stěžuješ? Já ti to asi pořídím domů, vole. Toči. Jsem se zrovna rozjel. Tak se Varování. Tento podcast může ovlivnit vaše psychické rozpoložení. Objevují se v něm vulgarizmy, ironie, alkohol a trapný humor. Pokud to vydržíte, neumřete blbý. Takže vítáme vás u dalšího dílu podcastu Pindy z Gindy. Dnešní díl bude takový jako mateřský téma trošku. A bude to, já nevím, jestli to bude top ten, ale bude to prostě top nejvíc šit věcí, které jsme pořídili našim dětem a nikdy jsme je nevyužili, jenom jsme vyhodili prachy z okna. To je název, panečku. To je co? To je název. Ale to nic nemění na tom, že sponzorem tohoto podcastu je Sex Shop <laughs> a, se <laughs> a se slevovým kódem PINDI15 máte 15% slevu. Dále bychom chtěli poděkovat sportovní hale Spořice za to, že můžeme natáčet v těchto prostorách. Tak jdeme na to. <laughs> to je sakra autentický tohle, ale. Hmm? No, ale už to jinak neumíme ani. No. Tak jo, tak co je u tebe věc úplně nejvíc blbost, jakou si pořídila pro svoje dítě? Já svý uh, dcerušce cerušce nekupuju žádný blbosti. No tak kupuju já, ale <laughs> dostáváme zásadě jenom od tebe. <laughs> ale já jsem si napsala pár jakoby, věcí, co si myslím, jako, že já, že bylo úplně zbytečný kupovat. Uh -huh. A pak mám plno věcí, co psali, uh, co psali právě jakoby, ženský na Instagramu. A tam, tam teď mi teď přijde jako dva tábory, jo? že třeba něco si říkám, ale já to používám, ale jako ostatní. Ale změníme to všechno. Úplně nejvíc jako věc, co mě hned trkla, že, že prostě to, tohle to bylo jako fakt jako totální shit, je taková ta pěnová podložka na dítě do vany. Kám. A úplně to stejný. Že jo, vě? Já jsem ji koupila svoji dceři, protože jsem měla pocit, že nebudu umět s tím malým dítětem manipulovat hmm. v tývaně. A koupila jsem to tenkrát těla do, na někde z druhé ruky a bylo to vyplněný je něco plísni. jako tady ty, <laughs> No podle mě i plísní, protože to potom schlo asi čtyři týdny no po jednom to, to koupání. To je ono jako. A bylo to vyplněný tady těma kuličkama, co jsou v tutom. Aha, tak to se myslela, že to Ne, tohle, jako. to, tohle, to já jsem nějak fakt vyplněný jako těma kuličkama. A když jsem fakt po prvním koupání to sušila čtyři týdny a furt to bylo vlhký, tak jsem si řekla, mm hm, dobře, ňam, ňam, to asi nebudeme používat. A moje máma vytáhla takový lehátko. To látkový. Ano, který používala, používala na nás dvě. Jo. A máma říká, hele, a co tohle? A říkám, takže já tady vyhodila 500 korun za tady tu nesmysl, mám doma. A čítejme si částky, jo? Mimochodem. Ano, 500 no, korun. 500 korun, no, to stál a z druhé ruky to bylo hmm. ještě. Takže to jsme prostě fakt použili jedno, a od té doby jsme používali fakt tady, to prostě, to plátínko natažený na těch drátech, prostě to mamatuje ještě Žižku, když měl v obě oči, ale to jediný mi fakt jako fungovalo. Co? No fakt je to prehistorický. No, žiž, vidno, to, to žižko se mě trošku dotýká. No s tím žižko. tak bobě oči, buď v klidu. No. <laughs> Takže Pradu tohle to je za mě fakt jako blbost. Mm -hmm. A já si pamatuju, že tenkrát mě ještě někdo vandroval do toho, ať si koupím taky ten kýbl. To se, to mám hned jako Na druhý. to vidí toho dítěte. Jo. Nebyla stoty. Jsi to ty? Nechtěla to prodat. To bylo, Ale... ano, je to drahý jak svině, je to je to klasický kýbl, prostě, kterým vytíráte podlahu. No, a já ani nevím, jestli to je pro, pro to dítě jakoby dobrý. No, Víš, jako no, na, jako, na tu podle toho, tak... jak to pro, propagujou, tak je to boží. Tak je to nejlepší, co pro to dítě můžeš jo. udělat, že jo? No. Já jdu do do prostě. Já vím, že to měla kamarádka, která právě jako si kupovala všechny, tady, všechny tady ty blbosti a pak jsme si potvrdili, že je to blbost a měla to opravdu na no, vytírání potom. No. No, říká, jako prostě nechceš kýbl, nechci kýbl. <laughs> jestli <ty laughs> ho nechceš, tak já ho taky nechci. No. se v práci, doma je to lepší. Dárky od sexshop.cz ti zvednou nejen náladu. Ano. Další, uh, co mám, no to asi nevím, jestli to cestovní postýlka. Říká to je totální origami, jako no. to, co my si pořídili. Hele, ale prostě já jsem si, hele, my jsme, já jsem taky hrozně, jako strašně jsem jí chtěla. já no, no, taky, no. A, pak nakonec jsme ji jako nekoupili, ale já jsem fakt měla hroznou potřebu, jako že ji musíme mít, ale pak to. A pak jsem si ji od kamarádky a pokaždé, když jsme si pučili, tak jsme ji nepoužili. A pak jsem ji měla já doma, a ne ta kamarádka. A ona úplně, pak asi po půl roce, hele, my jako jdeme nikam na dovolenou, no, ona se jako malá stejně nebo spát v té prostě, ale tak my dej, my si ji sebou radši vememe. Hele, ani ona, ani my jsme ji nepoužili. Jo, já jsem ji taky musela Za prvý to, to šustí. Jo, jo, to šustění. Za druhý, takže to dítě se v tom prostě, jak na to není zvyklý v tom spát, tak tak to, je, jeho to, to může... tak to není rovný. Takže musíš mít ještě vadilo. madraci do jo, toho? Jo, jo. Takže ty zaplníš půlku kufru, jenom postýlkou, kráváš 15 kg a ještě madraci. No hlavně, mi než to složili, no. na to musíš mít nějaký speciální A my jsme ji prostě... sebrali na dovolenou do toho Chorvatska. Jo, a nevím, no, ale měli jsme to jako klec na děti, ne? Nebo ne? No, a my jsme je tam nedávali, my jsme my jsme tam házeli věc. Jo, jo, jo. Já jsem se, že jsme to měli, aby nám neutekli. Nech... Ono to teda má jako, že průchod, že si to může. Jo, jo jo, to... jo, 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 Ale hlavně je to hrozně hluboký, že dáváš jo. Ti dítě strefně jako dolu. Nepraktický, jako za mě vyhozený peníze. Hmm. A jsme na dalších a svým patnácti sech. No, Jste? záleží fakt, jako koupíš, no. Uh, co tam mám potom? Jo, kolotoč nad postýlku. No, hele, tak já si třeba to, když, hele, a to je ještě další věc. Já si pamatuju, že jsem má těhotná. Tak hrozně frčí ty hnízdečka, ne? A to je jak mm -hmm. prostě tomu dítěti. No takže já jsem prostě byla třeba deset týdnů A už mi domů přišly polštářky do postýlky, hnízdečko a, a zavinovačka. Ty vole, zavinovačka, to je taky výborná věc. V životě jsem ji nepoužila. <laughs> no hlavně se doporučuje, že v té postýlce nemá nic být, nic. žádný polštářky, ano. žádný no, manteliny. Ale vědny. já tam měla jako všecko. Jo, a Julča to tam má do. No, ono to na fotku vypadá totiž že když si fotíš ten pokojíček, víš co, jak tam máš to hnízdečku, tu zavinovačku. A měli jsme na tím právě i ten kolotoč, mm -hmm. ten jsem taky koupila, asi když jsem byla tak sedm týdnů těhotná. A měla jsem to tam, a pak jsem přesto přehodila i dělit, protože mi přišlo se do toho na práži, dělit. A chtěla jsem to mít hezky. takže jsem tam měla to hnízdečko, v tom hnízdečku jsem měla tu prázdnou zavinovačku, tam jsem měla ty polštářky, kolotočiček a přes to natažený i dělit. Hlavně já jsem uh, četla někde, že ty kolotoči ty dětičky moc nevnímají, protože jim se prodávají samý pastelové barvy. Že? No ale hlavně, nevíde. lehla jsi někdy pod dětský kolotoč na postílky? To nevidíš, veď? No čuměj jim to... na prdel těm zvířátkům. <laughs> Oni vůbec nevidí to, že ten medvěd má hlavu a že v ruce drží něco. Oni všem koukají na prdel. Co jsi měla za kolotoč? <laughs> No a ne. Já jsem tam, tam ti prostě máš to toho medvídka a ty tam prostě ležíš a čumíš medvídkové mezi nohy. A to je všechno, co ty dítě vidí. <laughs> Takže ty jenom jako ten dospělý vidíš, že to má medvídko, králičko, letadlo, vole, bráček a to dítě, vole, vidí jenom dvě nožky od sebe. Nic jiného. <laughs> Nepořizovat, blbost. A jakmile se to dítě potom naučí sápat, tak vám dítě vysí na točí. <laughs> A už to nemá uspávací účinek, ale už to má ten opačný Já jsem účinek. si právě koupila černobílej, aby to jako aspoň trošku viděla, ale pak jako je to prostě blbý, že furt čumí jako, no ono i v kočárku, veď furt čumí, prostě vidí, jenom to ne. <laughs> je to prostě taková blbá polové, furt ležíš, no. A on i hrál, a hrál hrozně na hlas. No v podstatě to... jako... <laughs> no a u to, že jo, prostě jako to je... Je no, takže, no, Kol to, je to prostě jenom takový jako design, no. A to já jsem taky měla vyhlídnutý nějaký prostě handmade úplně. Ale za stál mě stál vyhozený 700. peníze všechny hračky v pastelových barvách. No, jasně, no. Ale já jsem jí koupila takovou tu, tu kostku hrací, jak ze všech stran má nějaký úkoly a to nádherný pastelový barvy. Hmm. Tak asi dvojku to stálo. Říkám, no tak ještě do tohohle jako investuju, to bude krásný v tom pokojíčku. Ani jedno. Krásný to je Ale no. nejhnusnější panenka, která šustila prostě odporná, vypadala ty vado jak Anabel, tak to <laughs> úplně milovala. Jako to měla úplně ze všech nejradši a to byla snad nějaká panenka oceněná právě nějakou cenou, že ty děti zajímá. No. No, takže já nechávám dárky vybírat jako spíš jako rodinný příslušníky, protože ty se chtějí většinou mstít takhle. <laughs> Ale to to, co na ty děti funguje, no. no, no. Tak víte, my bychom si přáli, aby všechno bylo dřevěný, jo. úplně v nějakých, fakt jako pro ty holčičky v těch tětě růžových odstínech, aby ten pokojíček byl nádherný a pak prostě moje máma přinesla hrazdičku, takový to, jak se to, tomto dítě válí, má tam ty hračky mám každý pesí pesi To bylo žluto, modro, zeleno, červeno, prostě všelijaký. Moje dítě naprosto no, nadšený. Hmm. A já povím, mám, já jsem měla vyhlídla tady za 15, tady len jste prostě růževodský, prostě kytičky tam vysíláte. a to. No tak s tím by mě to dítě poslalo do čudu, prostě. No, no, mě no. tak nic nezajímalo takový no. no, takže čím víc křiklavý, čím víc zvuků to dělá, mm -hmm. A čím víc je to plastový, mám pocit ještě, tak o to, to víc to A s tím jako plastem, nevím. mimochodem, jo. Já normálně, když přijdu k nám do pokojíčku, tak já to tam cítím, ty hračky. Mm. Jak tam prostě nasyka, všechno plastový, mm. barbíny, domeček, mm. víš, to všechno taky Já to tam prostě cítím, No, to mě strašně štve. Já nevím, že dřevěná barbína by je si důležitá. <laughs> víš, co jsi mi krájel, můj ale uh, další, co tady mám, tak je oblečení, sekce oblečení. No. Velikosti 50 až 56, třeba bodičko s krátkým rukávem. Je jako naprosto vyhozený peníze, tohle. A Ještě když jsem měla dítě v prosinci. <laughs> Ale, ale, já měla taky, no takhle, já měla tady ten záchvat, hlavně protože účel měla být červenco, červnová, že jo? Takže mm -hmm. já jsem počítala, že tady to bude jako v létě. Takže taky jsem ji pořídila s krátkým rukám kraťásky, když jsem pak viděla, jak budeme s tím kočárkem, prostě jak bude jako načančaná. No, Bůh byla v únoru, <laughs> takže nám tahle velikost trošku vypadla jako z repertoáru na letní období. Ale uh, já jsem prostě zhodnotila hlavně to, že fakt tady pro ty mrněvý děti se vyplatí na to jít prostě do sekáče. A nebo po někom ven. A koupit to přesně, koupit to z druhé ruky. Ale to se vždycky musím smát, mám kamarádku, která mi dává věcičky po svojí holčičce. Hmm. To jsou mé fakt načančaný hadry, hmm. že bys nepozná. A po Vicky, <laughs> <laughs> jako tam má pokydaný úplně všechno, hmm. prostě hmm. jako pastelky, modelí na jí to úplně jedno, ale zase toho máme tolik i z toho sekáče, že má prostě parádnice na každý den jiný tričko hmm. prostě, no. Což jako, jako je, hla, my teď máme fakt 90% hadrů ze sekáče, hmm. no. A to je fakt super. Je to jako, jako škoda vyhodit. Za prvý hrozně rychle z toho ty děti vyrostou. Hmm. To já mám pocit, že neustále jako obměňuji věci, že prostě dávám pryč to, co už jí není a zase jako přibírám ty věci, do kterých jako teď dorostla. A zjistila jsem hlavně, že těch hadrů jsme měli tolik, že byly věci, které třeba nikdy neměla na sobě. Jo. Že právě jsme Myslí se taky... třeba netrefili tou velikostí do toho ročního období, ale mm -hmm. už jsme to mm -hmm. prostě mm -hmm. měli. A já pak vždycky to jako dávám do toho pytla a říkám, že tohle nikdy neměla na sobě, že to je hezký, to taky nikdy neměla na sobě. A fakt, pak když to vidíš, když třeba, já nevím, takovou zimě se mi třeba potřeba koupit jako punčucháče a tak, nesehnala se mi v káči. tak a ty ceny, Hmm. Jako, Ale, fakt jako na to, dne že toto to, moje dítě jako zakidá hmm. nebo to roztrhne, nemá to smysl. Hmm. Nemá to smysl. Hmm. Nebo třeba rukavičky. Myš takový ty úplně pro ty mrňatá, jo, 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 aby se jako neškrábaly. Nikdy nedávala. Vicky no, se hodně škrábala, tak jsme jí dávali rukavičky a to prostě nedrží. Tak nosila ponožky. Ponožky. <laughs> hmm. Hmm. Já jich mám taky miliardu, tady těch poruštiček nebo těch rukaviček a taky jsme to A měli. když jsou toho oblečení, tak ještě botičky pro nechodící botičky. A to jsme třeba jako i dostali jako Nike, úplně krásný. Ale tohle třeba byla kauza jako u nás doma hrozná, protože moje máma jako, proč nemá bačkůrky? Nebo to proč tě... nemá boty a ona ještě jako nechodila. Když jsme ji třeba drželi, že jo, tak jako capala ale prostě nechodí A moje máma měla úplně hrůzu z toho, že to moje dítě, když jdeme třeba na nákup, je bosý. Teď je bosá. A já no a co, tak když nechodí, tak čůj byl. Bo... Mm. No to vypadá prostě divně, měla by si koupit boty. A já ne. jo, bačkurky, protože má bačkurky, že chodí v ponožkách. Prostě mm. venku na zahradě, prostě bosá, jako. Mm. A učila se mi i chodí jako přes kamínky a tak, jako opatrně. No a moje máma by že protože to dítě potřebuje jako boty. No hmm. hrozně jsme s tímhle jako doma bojovali, jako kdyby bylo na mě, tak chodí bosá do teď. <laughs> I do globusu. <laughs> no, ale to je taky taková jako kauza, no. hmm. Já tam mám ještě za sebe uh, obecně jako postýlku, no. Jakože nepotřebuješ postýlku? No, tak já s ní spím, my s ní spíme jako vložně si v manželský posteli v podstatě od malička. Chviličku, nebo tam třeba jsem mi tam dala, ale pak tak jsem si zase vzala k sobě, takže v té postilce byla fakt jako málo. A teď už od té doby, co jako se nebojím, že ji zalehnu, tak už je jenom v naší postilce. Tak to u nás jako postilka a úplně super, jako to, to já jsem jako ráda, že ji máme, byť část noci jako tráví s náma v posteli, hmm. právě, že se nás vyřve, ale jako učila na postýlku jako od mimina, tam prostě jako byla. Ale co vím, že byla super věc, bylo, když se vypustila, pučila tu pře... A ta už je taky z jedné ruky. Jo? by převozovou prostě postílku, kterou můžete mít jako v obyváku nebo si ji prostě vyvezete na terásku a tak. To bylo hrozně super. A když se mi přinesla, tak my máme další krám, prostě se s tím jmenila a, a pak byla ráda, když po roku to dítě trávilo tady no, v té no, že fakt no. si ji převezla, když usnula, tak si ji třeba převezla vedle do místnosti, abych prostě mohla koukat třeba na telku nebo to, abych ji nerušila. A to teda za mě byla fakt super věc. A jsme hmm, využívali, hmm. dokud se nezačala asi stoupat. No. <laughs> a ona má asi i z toho strany, se dala přirazit k posteli. Jo. Jo. Ale jo. my právě tím, že máme dvoupatrový dům, tak to bylo super, že pevnou jsme měli nahoře na spaní hmm, a dole hmm, jsme hmm. používali Tejdlens tak to bylo fajn. Co tam máš ty? Co tam mám já? Hm. Ale já tam nemám nic. <laughs> Víš, jak vypadají moje přípravy? Jo, takže já tam další psala paní nějaká speciální oleje na hráz a balzámy na bradavky a vše, co jsem dostala v balíčku v porodnici, což se mě trošku dotýká, proto jsem si to dala i do rámečku. <laughs> Můžeme na semináři předporodním jako prasně skálním sponzory a dáváme maminkám balíček, kde jsou jakoby i vzorečky a různé instrukce, a co mají dělat, a mapičky našeho areálu, aby se nestratili. A mi to přijde fajn třeba i na to, jenom si to vyzkoušet. A právě ne? i ten olej nahraz, než abych si kupovala nějaký drahý, tak si to třeba jenom vyzkouším. Jo, jo. Takže to vůbec není zbytečný, abyste věděli. Jo? A teď tam budou i zubní pasty. Jo, tak si čistěte zuby, není to zbytečné. No, ale myslím si, že to nebylo na nás teda, jako jo, ale, ale i tak hodně, hodně lidí psali Anibal, že to za ně byly vyhozený peníze. Ale ten teda taky koupit z druhé ruky. <laughs> Fakt? Takže <laughs> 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 to je jasný, že to měla po mně. <laughs> Ne, to ne se se Aničko. Vlastně Já měla z... po mojí sekře, ale nestihla jsem ho použít. <laughs> ne, jsme měli jsme si tu pumpičku. Jsme si jako no, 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 no. no, Ne, ten balonek, prosím má. No, ono se to dá jako koupit pak jako by ty jednotlivý části. No taky. a hodně lidí právě psali, to byly vyhozené, přesně, protože neměli tu pumpičku. Nebo to neměli z druhé ruky. <laughs> tak, že to bylo vyhozené peníze, protože jim to bylo nepříjemné. Ale já si teda myslím, že to hodně lidí používá špatně. Hmm, hmm, jo, protože protože oni tam u toho ten metr, že takže ty si myslíš, že jo, dobrý, hele, hlavička má 32-34 cm, prostě, jo, takže si to nabombím prostě. Pojďme s tou dělat medicimbal. A, A pojď, teď pojďme si vyzkoušet, jaký to je prostě porodit hmm. hlavu, jako, no o tom to vůbec není, hmm. jo, je to o tom natrénovat si, kde je ten tlak, vyzkusit si to vytlačit, oni tam píšou, že si to má, máte zkusit jako i vtáhnout do sebe, což bylo neúspěšný u mě, ale vytlačit to šlo. <laughs> Ježíš, já si to snad zkusím normálně jenom tak, jako že mimo Ale tělo, jenom ten mám cíti, děle, těle, a to ten aby ten ho cítila, jenom věděla, jaký to je. Ale to, potom se pobavíme potom v nějaký předporodní přípravě, protože k tomu mám takový velký povídání. Je, no? ještě. Uh, další tam mám uh, péřová peřina a polštářek. Jí, no. Taky mám. No, to mám taky, no. Taky máme. Uh. Na polštáři nespí doteď tak to Julinka má takový, jako, takový tenoučík. To je spíš jenom tak, jako, že povlak na polštář. Má <laughs> ho se mi kde má mít hlavu. Ano, a ona stejně tam spí prdelí, to je jedno, ale tady ten polštář, ta peřinka, že jo, to, ono se to nějak jmenuje, tak to tenkrát vím, že moje se, mi říkala, to prostě musíš mít. Hmm. To je prostě jako boží, ona byla na nějakém kurzu, prostě, kde to jako by prostě propagovali a tadyhle to. Já jsem nějak si k tomu nenašla jako cestu, no. Ale já to asi neumím spíš používat, jako věky je možný. třeba nespí ani teď si, oh, v peřině, prostě to nesnáží. Hmm. Ona je teda pravda, že ona se lehná, on se strašně jako potí. no takhle, jako by, no. By se mě jenom chtěla říct, že u vás doma je takový vedro, že... <laughs> no dobře, tam... tak trošku to píme, no. <laughs> Ale já třeba jako spím normálně a nemůžu spát bez peřiny a ona naopak, jako já vždycky víš, intuitivně jako, zakrývám mm -hmm. a ona je furt odkopaná. Takže ona spí prostě v dlouhé pyžámku, protože nesnese ani ten pitel, potom hmm, spinkala hmm, jako malinká, hmm. když se neuměla rozepnout, že jo. A teď už prostě vůbec, takže vůbec peřiny, polštáře <laughs> Ložní právno nepotřebujete pro to dítě vůbec. No, um. ale ta peřová peřinka to... Výborný byl speciální koš na pleny. Já si pamatuju, jak jsem to jako ukazovala právě manželovi, že to je jako strašně takový takovej nádherný prostě koš drahý. A ten uh, speciální pytle, drahý samozřejmě, a hodíš tam tu plínu, šlápneš a ono, to, ono jí to jakoby zabalí do toho a pokračuješ a máš pak takovýho hada s Máš splen. jako řetě z, z, <laughs> Granáty na zub. Výborný. To se vyplatí. <laughs> Ale prostě blbý je, že to stejně musíš každý den vyhazovat, protože Logicky. to prostě jako smrdí. Takže když I to když hodíš do normálního odpadkového koše, který stejně my třeba každý den prostě no, vynášíme, no. No. tak no. ušetříš. Takže prostě to, tohle je za mě úplně zbytečná hmm. věc. Já teď skáču pátý přes devátý úplně, to takže vadí <laughs> online uh, předporodní kurz nebo online ku kurz laktace neumím to posoudit, ale je to přesně ten uh, důvod i proč třeba jsme v porodnici mi udělali nebo jsem chtěla semináře a ne kurzy. Uh -huh. Protože tě nic nepřipraví na poro, uh -huh. jako tvůj vlastní poro. <laughs> jo, ale je to pravda. My to tam takhle říkáme, protože a porod vás fakt jako nic nepřipraví. Hmm. To si prostě musíte prožít a, a pak teprve u druhého, třetího, čtvrtého porodu... Už mně přijde, že i teď jako v dnešní době je hodně těch informací, takže to akorát prostě je na tebe takhle nahotěj. Hmm. Ještě nejlíp... Stejně to neudržíš tady... do toho porodu, ty, jo, to, ty, ty informace. Nahotěj, no. A akorát nemůžu. třeba máš strach o sebe, máš strach o miminko, bojíš se zdravotníků, bojíš hmm. se toho, co ti tam kde udělá hmm. jo? někdo, kdokoliv. A pak je těžký se smířovat i s tím, že to je třeba jinak. Hmm. Jo. A i to kojení. Kojení prostě není samozřejmost. A vždycky je lepší to řešit individuálně a ne si načíst. A to se hrozně moc stává i v poradně, že přijdu a mě říkal, tenhle, tohle, tamhle, tento, tohle, tohle, to je trošku věřte i v sami sebe. Hmm. Prostě, nějaký svůj jako jo, jako jo, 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 jo. Přesně, no. Co ten mateřský jako instinkt tam jako probudí a nastartuje. A to je přesně ono, třeba když zrovna říkáš k tomu kojení, tak já jsem Julču krmila odstříkaným mlíkem, v 14 dní v nemocnici, co 3 hodiny. Prostě co 3 hodiny nebo 4, asi, já nevím, jak často mi to nosili, asi po 3 hodinách. Tak prostě mi přinesli to bohřáté mlíko a prostě po 3 hodinách to moje dítě dostávalo to mlíko. A říkali mi, až čijete domů, tak si třeba prodlužte ten interval třeba v noci na 4, na 5 hodin, jako jo. A já. no to jako proč ne, že jo? No a když jsem jako po dvou nocích to dítě budila násilím, si říkala jsem jí do plíny, nešla probudit. Prostě spala fakt tvrdě, to mlíko nechtěla. Tak říkám, OK, tak to zkusíme tak, jako že ty si sama řekneš, Moje dítě od té doby spalo celou noc a na první mlíko se budilo ve 4 ráno. Hmm. Bylo to prostě hmm. nedonošený mimino, tříkilový, který prostě mělo nějaký režim v té nemocnici, ale evidentně ten režim nepotřeboval. Já jsem hmm. si řekla, hele, počkám, když se za tu noc prostě neprobudí vůbec, tak jako jo, tak ji zbudím. Ale ona třeba fakt dostala v osm večer a ve čtyři ráno a fungovala, a pak usnula, zakápla, spala třeba do 8. Hmm. Tak proč já ji budu budit? Budeme tam dělat tady ty obstrukce z kterých stejně jako... jako... pokud prospívá, není tam žádný problém, Jasně. tak se potřebují dítěti, no. Takže jako to dítě si jako řekne, hlady hmm. jako hmm. neumře, jo, hmm. takže... No a jako to můžeme toho... rovnou narazit na kojící polštář. jako ten nás jsem fakt používala, ještě když jsem byla těhotná, mě hrozně vyhovovalo jako mít kolena od sebe, hmm. Myslím ve smyslu jako na bok. Mít tu nudli mezi nohama, čím jsem to moc nevědět v ale, je Ale pravda, potom že i jednou. na to kojení jsem ho měla. A já si to ani nedovedla pak představit, protože já jsem se, víš, jako sedlecky do ušáka, no, víš, vej, ty si to pamatuješ. Já, já jsem to viděla několikrát. No. A dala jsem si prostě jakoby ten polštářek, na to jsem si to tak naložila tu malinkou, veď a už jsem prostě jela. Ale mám spoustu žen, kterým tohle prostě nevyhovuje, že to jako s neumí s tím pracovat a nechtějí s tím pracovat a vím, se na to nelíbí. Takže uh, taky i k tomu kojení veškeré ocávačky, já nevím, stříbrný kloboučky, vložky hmm. do toho, do podprsenky, všechno kupovat až v momentě, kdy máte pocit, že to potřebujete. Jo, jo, a, ne dopředu. a ne dopředu. Přesně, já, tak, já jsem si taky scháněla odsávačku prostě a pak jako, já jsem ji nakonec potřebovala, ale úplně zbytečně já jsem ji scháněla hmm. prostě půl roku dopředu. Hmm. Jo. A, a, není to nutný, no. Ale mě kojící poštař vyhovoval na spaní, no. No. Jako, že to bylo dobrý, ale pak jsem kojila i mě, já jsem ji normálně na klasickém poštáři, co jsem tam <laughs> A byla nepakující polštář rozemlela pračka, takže už jsme to ne to. Ale třeba někdo tam psal hnízdečko, že bylo vyhozený peníze, protože se to jako nedoporučuje, že do těch postýlek a to. Ale já jsem ji měla v tom hnízdečku třeba na gauči, když byla ještě jako já, úplně já, malinká, já, já, já. abych jako vedle ní spala a ona tam měla nějaký prostor, já ale mám A hodně lidí psalo přebalovací pulty, že jsou vyhozený peníze. No, já, jsem já, ho, já jsem ho nikdy nepoužila. Ne. No, já jenom. jenom jsem chodila přebalovat. Ale já jsem nápřená. jí přebalovala prostě postely na zemi. Já prostě hmm. jí doteď přebaluju jako na zemi. Hmm. My jedeme prostě kovret style. To, Takže to já. já mám Pultík. prostě tu ten pultíček a nikdy v životě ho no. Pultík a takový ty, ty mantinely, které no, stejně no. byly nakonec na prd, v momentě, kdy se začala přebalovat hmm. na bříško. Takže to je jenom také upozornění, když to máte, vždycky držte ruku na tom dítěti, protože ve několik případů, kdy jim to dítě spadlo i z gauče, hmm. nebo tady, tady z toho přebalovacího pultu, což je taky dobrý téma, jako takový ty naše rodičovský fejly. No jako mě od, ujel od, kočárek od, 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 jenom, bude no? nám spadlo dítě, <coughs> no. to si necháme na <coughs> No, mě ujel kočárek, to, to vám někde potom povím, no. <coughs> uh, to jsme řekli. Houpátko. No, hele, já jsem měla houpátko z druhé ruky. Jak jinak. A no, jako párkrát jsme ho asi použili, ale že by to byla úplně věc. Hele, jako my jsme měli hlavně výhodu toho, že uča, my jsme se teď schodli, my jsme jako viděli, s chlapem si koukali nějaký seriál a tam to dítě jako by hmm. A já jsem říkala, chlapovi, hele, pamatují si, že by určitě někdy takhle řvala. Hmm. A vzchodli jsme se na to, že jsme měli fakt extrémně hodný dítě, který jako neřvalo, hmm. pokud fakt nemělo hlad, ale jinak prostě ona nebyla vůbec řvací dítě. Hmm. Takže já jsem to nepotřebovala jako způsob, abych ji nějak jako zabavila nebo uklidnila. Hmm. A takže ona se prostě plácela tam pod tou hrazdičkou divokou od babičky a byla spokojená, no. Párkrát jsem jí do toho já si, si pamatuju, no. že jsem nechtěla investovat vlastně uh, do toho Baby burnu, do toho, uh -huh. co fakt jako frčelo. Tak jsem koupila něco levnějšího a byli jsme úplně jako zklamaný, ona ještě jak vikinka byla malinká, tak ona tam v tom prostě byla úplně zkroucená, <těk> úplně něco hroznýho, ne? A ono se to teda dalo dát potom na jídelní židličku, takže my jsme to potom využili uh -huh. na krmení. Ale nakonec jsme ten baby Bjorn koupili a to jsem si říkala, ty ještě chvála Bohu, protože když jsem něco potřebovala udělat, mm. jo, jako mm. uvařit nebo něco a nechtěla jsem jí trápit, třeba v postilce nespala, tak byla tam, yeah. hopsala si tam, byla tam spokojená, nebo když přišla návštěva, nechtěla jsem třeba vyloženě, aby jako se plácela na zemi, nebo oni nechtěli chovat cokoliv, tak to prostě byla v tom a sledovala. Yeah. Jako, se mi líbí, že i to dítě v tom jako sleduje. No. Jako taky by v tom nemělo být, furt to dítě, to je jasný. Ale jako to, tohle byl klub a taky už to koluje mezi kamarádama. No. Hmm. A to je super, jako když jsou třeba takhle kamarádky stejně těhotné. My strašně moc věcí jsme si jako našerovali mezi jo. sebou jo. a já to posílám dál. A už jsem takových věcí hmm. rozpůjčovala, že když byste teď někdo poslouchal, tak to klidně vraťte. <laughs> Ale a co je za mě třeba věc, kterou vím, že bych už teď jako třeba koupila jinak, tak je za mě otečná základna do auta na autosedačku, na to vajíčko. Ale kočár, jako autosedačka, kapitola sama o sobě, to jsou věci, do kterých se vyplatí investovat. Protože my jsme právě jako, že jsme si dali jako nějaký strop, prostě, že přesto jako nejede a do teď toho litu hmm. prostě. Jako když jsi mít druhý dítě, jako kdybych už další dítě nechtěla, tak si řeknu, jo, dobrý, tak tady jsme v tom, tady, tady, tady v tom jsme to přežili, ale jako jsem si koupila strašný kočárek, prostě, a jako za 20 tisíc to mi nepřijde úplně málo, mm. ale to prostě prd autosedačka, to jsem netušila, že je něco otočného, no. takže se tam s ní mordu do té. Ty vado. Hele, my jsme si teď koupili už velkou otočnou a hmm. to je prostě úžasný. Hmm. A mě na to tamto dítě jako dát a to a to vajíčko, prostě jsem říkala, že vím stoprocentně, že budu chtít prostě otočnou základnu, hmm. hmm. ne tu hmm. pevnou. Hmm. Že... Mm, někdo no. psal ještě, že byl zbytečný sterilizátor a takhle, že stejně to hodili do hrnce. Já jsem taky nakonec sterilizovala v hrnci. Jo, tak to na já v mikrovonce. Mm. A ohřívač. A to já si zase nemůžu vynachválit, protože u postele, potom, když jsem nekvěla, tak se jenom šáhla prostě pro vodičku. Mm. No, no. Ale není to věc zase, kterou pořizovat dopředu. No, určitě. určitě. Jo, já momenti, jsem to taky kdy... pak až kupovala, až když jsme měli ruču na umělým. A jako nechceš prostě v noci chodit dolů, hřejevat prostě tu vodu, hmm, takže hmm. jsem to tam měla zaplý, jsem máškla, čulík, Tam mi to odměřilo přímo i to množství té vody, takže si u toho mohla spát. <laughs> to je takový palat, ten mniko. presovač na mýko, ne? Jo, jo, více méně, jo. Takže to bylo úžasné, to jako, to si nemůžu jako vynachválit, to bylo super. A poslední věc, tam někdo psal odsávačka na nudla a myslím, že v závorce bylo nemyslím tu na vysavač. Ale já už jsem měla v jsem dělala v puse, kde co, jakože ve smyslu těch odsávaček, teda, ale já si dávám sama sobě, jako. Uh, ta odsávačka, vlastně to je, se ještě nudle do sebe, ne? Ono je jako, my totiž nemáme ten vysavač, buď máme takový, který by jí vyrval plíce nebo odsávačkou. <laughs> A nebo prostě takový, který by nic neodsal. Takže tou pusou, ale prostě, jak tam ty, teď se asi poblejete, prosím vás, ale jak tam cítíš ty hleny i pak v té puse. Byť to nemáš ty puse, ale prostě ten pach. Bež to ten by to nemám. Ne A už si tím sála zelený nudle. Milča neměla nikdy, jednou měla zelenou rýmu, no, jako ale tohle. ona už smrkala v té době. Ale když byla malá, tak se mi to normálně jako odsávala prostě pusou. Byť no. jsme měli ten navysavač, hmm. ale já byla líta na to, bych nosit vysavač. <laughs> A pamatuju se, že můj chlap ten u toho nemohl být, to se jako že žaludek z toho. A ještě to je průhledný, takže ty to prostě jako fajn, sopláky, že to vidíš, no. ale úplně pak to naplníš, že jo. Op... A já se pamatuju, já jsem vždycky odsávala ty nudle, můj chlap seděl, držel jí hlavu, takhle koukal jinam, aby to jako neviděl, ty sopláky a moje máma. Ty neděláš, když jsi byla ty malá, tak se žádný odsávačky nebyly, tá, tak to by přišel, dal ti pusu na nos, tak to do sebe a pak to vyplyv. A já, ne, mami, ne, ne. Takže pozor, i takové věci se dějí. No, já, to by taky mohl být nějaký díl fajny mého otce. Když jsme byli zase někdo no. no, prostě nás chce zachránit. no mě táta zamačkával boule lžící. <laughs> A mě děda učil smrkat jako hokejistu. Abys nemusel chodit do pro kapesní. Tak nám to tam jako ukazoval. No, Já těm chlapům zase naložit prostě. <laughs> no ne. Budeme se pouštět do těch jako větších no. akcí, to si necháme na No, no, takže i tak to šlo. Hm? K těm no, než, K tomu už nemáš co těch. Jo, já jsem jim chtěla doporučit, pak podávají takový balonek. To je které strašný. Co, to to jsi mě jsi to řekla teď, ty. No, no, a já jí to strčím do nosu a nic a se nestane. Se. A teď jsme koupili tu konvičku no, to je a nebo ona nebo. sama jako si stoupne, musíš to dítě jako to, ale když to dítě... Z, přivážete, <laughs> Ne, Když tak ho chytnete a předkloníte, tak no, no, s tříkačkou no. i. Tříkačkou, taky to, ona by si nenechala. Jako Menší děti musela. si myslím. Hmm, to musí být fakt A ona sama teď, a jako ty nulličky vylezly, ale uh, tata na to mačkání, ta se mi jako teď odsvědčila, ale on jak je to balonek, tak jak to zase z toho pak volej, váš prostě vždycky <laughs> těle hnus <nůz> ty vady. <laughs> No, ty sekrety prostě jako ne. Už nemůžeme vysávat čokoládu. Kdyby čo? ze všeho tekla čokoláda, tak jak by se byly, nebo bejíc, nebo, nebo proseko, místo čuránek, proseko. Já si to teklo, prost... představuju. Hmm. <laughs> to by to bylo. Tak, tak, tak bychom to asi ukončili. No. no. A ukončíme to soutěží? My jsme to, to od... na <laughs> Ale slovač ne. Ale v každém uh, díle bychom uh, chtěli udělat soutěž, nebo i v tomto díle bude soutěž o námi vybranou pomůcku ze sexshop.cz a úkol nebude znít jasně. Prostě nám napište nějakou pěknou zprávu nebo nám pošlete, kde nás posloucháte a my vždycky průběžně jo. za každý ten díl někoho vybereme. Aby se nám v tom nedělal zmatek jako doteď. teda. <laughs> A nezapomeňte nás sdílet, komentovat, lajkovat, přeposílat, dávat nám zpětné vazby, jak jste si třeba odsávali nudle vy doma. Nebo co jste vy taky byste... Taky měli na to rodiče. <laughs> Jestli taky byste chtěla, aby nám teklo něco jiného z otvoru a takové věci prostě. No. Taky napište, jestli někdo doma vlastníte tuto strašnou věc. A jestli kterou... ne, tak ji kupte svým nejbližším. Je to výborný. Hele, jako pomsta. Já už jsem koupila svoji kamarádce. Holčička by mít narozeniny. Dostane ho v červený barvě, ať prostě taky zažívá to peklo, jako zažíváme my. Tohle nám přinese Ježíšek. Dva měsíce už nám to jede v kuse doma. Čekám, kdy se tomu vybijou baterky, ale asi se to nikdy nestane má to dlouhou životnost. I když s tím třeba hodíte, furt to funguje. Takže tohle doporučuji tohle pořídit. Tohle bys měla na dělat pro telešku. já bych mohla dělat na tyhle ty pekelné věci. Já totiž pořizuji jenom takovýhle hnusný hračky taky, ale tohle jsme teda dostali my a budeme toto to peklo posílat i dál. Tak zase někdy příště. A Ne. A pust taky vysávání. A turbový kon. <laughs> Moje dítě se teď úplně cuká ze sna. <laughs> Kdo ji čáhá, já <laughs>